Ve spolupráci s lékárnou Galenika, Českou komorou farmaceutických asistentů a společností Fagron vám představujeme vítěznou recepturu. 2% gel s mykonazolem. Připravte si mykonazol, hypromelózu, konzervační vodu, 85% glycerol a silici. Začněte tím, že do čisté a suché třenky navážíte předepsané množství mykonazolu a hypromelózy. Následně k nim přidejte odpovídající množství 85% glycerolu. Směs pečlivě roztírejte pro rovnoměrné rozptýlení léčivé i pomocné látky v základu přípravku, až vznikne homogenní suspenze bez patrných hrudek. Následně postupně přilévejte odpovídající množství konzervační vody a opět roztírejte, dokud nevznikne jednotná suspenze. V závěrečné fázi přípravy se do hotové suspenze přidá kapka silice. Po jejím přidání se směs již pouze jemně a opatrně promíchá, aby se silice rovnoměrně rozptýlila v celém objemu přípravku a zároveň se minimalizovaly případné ztráty těkavých složek. Výsledkem je homogenní suspenze, kterou opatrně přeplňte do vhodného obalu. Při plnění do unguátorového kelímku posuňte dno kelímku tak, aby se přípravek dostal až k víčku. Tím minimalizujete kontakt přípravku se vzduchem. Na závěr přípravek označte signaturou. Děkuji za pozornost a těším se na vás u další receptury.